bych se zeptal Tomáše Blaška, jak speciálně on vnímá svůj přestup do Prodiu, protože jak už jsem říkal, je to v podstatě pardubický patriot do teď. Jak to vnímáte vy? Vnímám, tak já jsem se jakoby nepřestřeloval zase tak daleko, takže jsem zůstal v kraji a mám mě spoustu hráčů, co hraje v Prodiu, tak prošla pardubickou kabinou, takže jsem našel do známého prostředí ve mně, takže si myslím, že to seznámení proběhlo docela v pohodě. Trenéra jsem znal předtím, vlastně, než jsem přišel do kádru, takže mě to velký problém nečiní. Děkuji. Stanislave Procházku, co očekáváte vy od svého působení v nás jako rodinu? Já v první řadě jsem rád, že vůbec jsem se po nějakých 7 letech dostal do rodného kraje, vím vlastně doma, co jsem chtěl a díky tomu taky, že jsem šel do kabiny, kterou z poloviny znám, s klukama jsem působil v extralize, hrál v extralize, na to jsem se těšil a doufám, že budu nějakým přínosem a očekávám, že budeme opravdu někde bejš mezi těma 6 prvníma třeba a chtěl bych jako to hodně jako vynasnažit a dát tomu celé mě. Děkuji. Vladislav Kouský, vy jste také odehrál mnoho utkání v extralize, jste velmi zkušeným golmanem. Nebojíte se toho, Hanzo už tady narazili přítomní novináři, že v kabině bude hypoteticky třeba panovat pocit, že jste protěžován nějakým způsobem jako škodová akvizice, což nechci předjímat samozřejmě. Jaké máte vy pocity z přestupu do vás? Já jsem mnoho utkání musel odchytal v extralize, především a spíš jsem to odchytal víc v první lize a bude to záviset na tím, jak vlastně budu chytat, když se mi bude dařit, tak budu chytat, když ne, tak budu chytat jiný. Já děkuji. Možná ještě jedna otázka společná, můžete si vybrat, pánové, kdo budu odpovídat buď na pana Petra Kandrosa nebo na pana Martina Mostáka. My jsme tady zmiňovali letní přípravu, že to nezahávalo ani v létě. Možná asi spíš na pana Mostáka. Jakým způsobem jste na to šli a co jste, jaké hlavní cíle jste sledovali při tom soustředění? Tak teď, jestli mám mluvit jenom k tomu soustředění, to bylo specificky dělané pro to, abychom dali dohromady kolektiv, abychom dali dohromady patu díky vlastně práci pana Tankose i vlastně generálního partnera jsme se dostali na Slovinsko na soustředění. My bychom tu práci mohli klidně dělat s lidmi, ale to Slovinsko pro nás bylo cenné v tom, že jsme měli kluky pohromadě, že se tam spousta věcí děla vyřešit, že si na sebe zvykli, že to tam fungovalo i mimo tréninkový proces, protože tak, jak každý má už rodinu a každý po tréninku spěchá domů, rychle posekal zahrádku, tak ve Slovensku nic takového nebylo, tam jsme měli čas na regeneraci, byla tam k dispozici vlastně aquapark, byla tam k dispozici vodní procedury, měli jsme tam prostě ideální podmínky pro to, abychom ten týden předtím, než jsme šli na let, abychom tam dobře potrénovali a hlavně byli pohromadě, dali se dokupy. A vzhledem k tomu, jaké to bylo prostřední podmínky, stravování, regenerace, tak si myslím, že to splnilo účel a bylo to, musím říct, nad moje očekávání ten týden. Ráno bych se vás nezeptal ještě na jednu důležitou věc, která tady zatím nepadla. Kdo bude kapitánem už zpátky tuto sezónu? Kapitánem zůstává Marek Zadina, tak jako byl loni, tam se nic nezmění. Takže Marek Zadina bude kapitánem. Děkuji. Jediný, kdo nedostal ještě slovo, je pan Petr Veselý, předseda představenstva Medipro.cz, generálního partnera klubu. Pan Veselý, dělá vám klidně radost? Tak já si myslím, že dělá, tak jak v loňskou sezónu, tak věřím, že tohle sezónu nám bude dělat radost. Myslím si, že to je příjemný spojení naší společnosti, práce pod tím, když já říkám, že sporty stejně jako zaměstnání a business, musím to dělat všechno maximum, takže já ze své pozice věřím, že celý tým HC jako jiný to dělá maximum, aby jsme ty výsledky měli, který před chvíli říkal trenér Martin Mosták, já zase nemusím za sebe, věřím, že ty výsledky budou mnohem lepší a že potrápíme ty dva, jako nich se zmiňoval Martin Mosták,